I've paid my dues time after time. I've done my sentence but committed no crime. And bad mistakes I've made a few. I've had my shouts and kicks in my face, but I've come through. And I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. Taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race. Já jdem na to! Ne. Máme vysílení. Ale skákat tam nebudu. Tak šup, šup, pánové! No jedem, ptáku, jedem, jedem! Tak šup! Tak jedem, jedem, panáčku, jedem, jedem, jedem! Tak pánové, 3, 2, 1, teď!
tata! Jo, je vidět, že je doma víc dominantní, vole, Jarouši, hele, je to vidět, je to znát, vole. Sanda je sám doma, ne? Sanda je sám doma, Jarda musí být dominant, vole, hele, to vole, to znává. Co to ví? Ale už nemůže popadnout, ne, každý něco vádí. Ale už nemůže popadnout. A teďka z nás, když se pelou Němci s rukama, protože my se vrátíme. To jsou pelo! To jsou pelový! To není pelový! To není podle pravidel. Jo! Jo! Je! Ale kluci, vy vytáháte trusko, vy vole. Dobře.